Naprosto čus lidi, jsem Conan, vítám vás u 30. dílu gameplay série na hru Assassin's Creed Valhalla. Minule jsme byli v tom Colchesteru, kde jsme řešili toho šlechtice nebo hrábě, knížete, který tady má nějaké problémy a tak, a ta jeho žena chce utéci. Potkali jsme Rola, což je takový prostě chlapek, co pak dostane území od francouzského krále, teda v té době to nebyl francouzský král, ale zapadl franský král, který mu pak dá území. No, s Rolem jsme se domluvili, že ta žena chtěla totiž, ona je totiž Franka, jako francouzská, v té době to byly Frankové, že chce domů. Tak jsme domluvili, že ten Rol tam má dovést. No a teďka hledáme od toho knížete hraběte, nebo do to safra je, prostě nějaký takový vládce, hledáme jeho lásku z dětství, nebo co, což je tady. Někde tady v téhle oblasti, logicky. Aha, ne tady, ale vedle. OK, takže jdem. Já jsem to tady odkryl a takové ty nesmysly klasické, co má ta hra. Takže jdeme na to. Počkej, takže ona je někde tady, člověče. Alfída se jmenuje. Což je docela divné jméno na ženu. Aha, jsou tady nějací chlapy. Sice nechápu, jsou tady nějací animáci, nechápu. Tak ho prostě zabijem. Je tam nějaký vzkaz, takže jsme ho podřízli. Je to nějaký vzkaz, člověče. To co je? Aha. Bratr Tomáš, OK. Nevím, no. Počkej, a pořád je to v celé lokaci? Počkej. Tam je. V tamté chatě. Nebo boudě, chatrči. Asi. Počkej, ona je tady, počkej. Proč se schovává? To není ona, to je nějaký chlap. Ty nejsi ona, ty jsi nějaký Elurik. A to je jeho sestra? Asi jo, počkej, já se podívám, ještě na jednu. OK. A to ti jako vadí, že Dani ve exexu? Máš s tím jako nějaký problém? Jaké je tvoje jméno? Ne, teď jsem si sekl, celý díl jsem říkal Essex pohodě a teďka chápeš, úplně problém, nechápu to. Tak kde máš sestru, ty šupáku žebrácky? A on ji drží, proč ji drží? Aha, nějaký vězenský tábor Brentwoodu. Čověče, to není to náhodou ten bandický tábor, co je u Londýna, ale patří už do Essexu? Já vím, kde to je. Co tady děláš jako? Co tady jako děláš? Máš jako nějaký problém? Jdi do ohrady. Dělej. Do ohrady. Ohrada, more. Já ti dám takovou na játra, že uvidíš. No tak nic. To je tady, že? Počkej. Jo, je, jo, tady vidíte, Brentwood Outpost, nejdu u Londýna, ale počkej, já jsem myslel, a ne, aha jo, to je tohleto lidi, to je tohleto, já jsem myslel, že to je tohleto, což je bandický tábor, ale ten je v Kentu, ale je nejdu u Londýna, jasně, ale to je tady, tady to je, jinak vidíte, jak je to tady úplně nepozbírané ty poklady, budu muset za kameru to pozbírat, protože vybavení, tak to beru. Ale já jsem si byl, že na kameru nebudu brát tyhle věci. Až za kameru, ale vybavení, když vidím vybavení, tak to je jako když jsem viděl minulém díle ty prsa v tom bordelu, jak tam bylo Rolo. Nějaký bláboli, které mě nezajímají. Prosím, a to není, ne, zase, máme, proč to tam dáváš? Zase, proč snad každý hadanka, každá druhá, je udělána tak, že tam je zátras a musíte hledat bombu, kterou to odpálíte. Jestli do 10 sekund nenajdu tu bombu, jdeme pryč. Je to nějaká římská stavba, člověče. Nějaké lázně. Nenajdu, no, takže za kamerou zase. Ne, ta bomba je zase někde. Bomby je doslova. Nemůže mít prostě jako abilitu, která mu prostě umožní mít výbušné šipy.
Jdeme pryč, lidi. Bohužel se na to vybavení musím vybodnout. Doufám, že to není nějaký, nějaká zbraň, jestli jo, tak bohužel no. Je mi to líto. Není na to čas, jinak by to video mělo hodinu a půl. A z toho hodinu a půl by se stavilo 20 minut to, že hledám bombu. Ano, to je vždycky někde zašité, jako. Vždycky nějak jako šibalsky, jako. Vždycky, úplně vždycky. A počkej, ještě tam něco je. To za kamerou, bohužel. Nejrychlejší je tam prostě dojet. No. Jsem rád, protože nejvyšší synchronizační bod je tohle. Teleportujem se tam. Já jsem teďka se rozmýšlel. Tak to je napital. No prostě chápete, jako každý, úplně každý poklad, i takový ten menší je prostě zatrasený nebo za zariglovanýma dveřma, to prostě, jak jsem říkal už v minulém díle, to nemůže být půlka tak, že tam dojdete, vezmete to a druhá půlka prostě, že jdete. Nejlepší, že jak jsou tam takové ty mysterie, takové ty vedlejší úkoly, s kamenama tak, a to je normálně hadanka, nebo nějaký animus bug, to jsem ani nedělal, to normálně řeší ta hadanku. Jenže já už jenom když sbírám ty poklady, tak řeším hadanku, jak se tam dostat, což je vlastně u každého. Když jsem to ze začátku hrál, tak já jsem byl tak na nervy z toho, protože jsem nevěděl, že to je tak furt, a to je furt lidi, buď je to za zariglovanýma, jsou tři typy, buď jsou zariglované dveře, buď jsou zamčené dveře, a nebo je to za zdí, kterou musíte detonovat, a vždycky, a vybušená je vždycky někde v pytli, a nikdy vám to neukáže, aspoň, že ty klíče to ukáže, ty klíče to vždycky ukáže, ale jako, počkej, Z jsem nechtěl říct, slovo Z jsem, teda písmeno Z jsem nechtěl říct, chtěl jsem říct něco jiného. Víte, jak jsou ty zdi a tak, jako, takové ty, že můžete detonovat. No, jak je ta vybušina, co jsem teďka hledal, tak tu vybušinu vám tu neukáže. Nejlepší, jak byla jiná oblast a tam jsem prostě, jo, to byla ta oblast, kde jsme, jak se to říká, tam jsme to, co to tam bylo, už nevím. Já vím, že jsme tam sabotovali ty vozejky s těma vybušninama. To bylo, jak tam byly ty hory, jak tam byly ti velšani. Jo, tak tam lidi. Tam jsem se vrátil pak a neviděl jsem, jak to detonovat. A půl hodiny jsem tam pobíral kretar, až pak jsem zjistil, že tam je takový stánek, kde byly ty vybušniny. A to je vždycky, kámo, to je úplně vždycky. Hlavně, když je tam ta zeď, tak vždycky to hledáte. Nemůže to být třeba u toho, nebo vedle toho, musí to být někde prostě v pytli, abych jako půl hodiny jak retard tam pobíhal a přemýšlel, kde je vybušnina. A nejlepší, že ta vybušnina nějak není vyznačená, jako. Takže půl hodiny si tam pobíjej, retarde, a užívej se, jako. Já se úplně užívám, jako, vidíte, už chytám nervy z toho. Nejpřed pak jdete skládat kameny, což je taková hadanka, že máte udělat takovou mohylu, nebo co to je, a skládáte kameny. Já jsem jedny kameny skládal půl hodiny a vůbec jsem to neudělal dobře. Nechápu, jako. Nechápu, proč polovina pokladu nemůže být, že tam dojdeš, vezmeš to. A druhá takhle. Ne, musí být každé. Takže pak se na ty hadanky vybodnete, nebo se podíváte na video, protože nemáte nervy. Když jste třeba hodinu předtím, celou hodinu předtím řešili poklady a řešili jste, jako jak se dostat k těm pokladům. Typu, že tady bude zase, jo vidíte, zámek, teda klíč. Tři klíče, bezmo. Typu, že tady je třeba ingot za zamčenýma dveřma, protože tu tři klíče. A vždycky, úplně vždycky, nemůže to být tak, že tam dolezu k tomu ingotu a vezmu si ho. Ne, protože každý inkot je super vzácný, když jich jsem vzal, tak už 100, jako. Ne, každý musí být super zamčený. Vybavení, jsem rád. A myslíte, že ty dveře jsou normální? Koukněte. Zámek more. Vidíš. A nejlepší, že já nevím, co to je za vybavení, jestli to je meč, teda zbraň, luk, nevím. A zase mi to nejhorší, když vidím vybavení. Chci to, protože jinak vybavení získat nejde. Nepadá z nepřátel, jak už víme po 30 dílech. A ještě čeviče nejde ani koupit, protože obchodníci měli jednu díku. Všichni obchodníci měli jednu díku, tu jsem koupil a jeden štít, co jsem nekoupil. A to je všechno, co mají.
Až tam musíme najít tu blbku, jako. Tak jako, mimochodem, jako. Ta je někde tady, ok. Takže to je Ingo, tam to, co jako zařilo na mě. Víš. Teď chci hrozně to vybavení a nakonec to dopadne tak, že tam budu všechny, že to budu pobíhat, všechny zabíjet, jako. Protože jako, víš, jak. Mimochodem tenhle predatorský luk jsem si dal pryč. Ale teď ho potřebuju, jo. Protože teď jsem ho dělal takhle. Tohle jsem dělal v Origins a v Odyssey, velice rád, jako. Tady to nedělám vůbec. Všechny povražděte zvířata, pitomí. Aspoň máte s čím bojovat zvířata. Nevím, co, jestli to jsou vlci. Víte, co mi nudí, že ty zvířata mi víc bavily v Origins a Odyssey, že tam byl lev, tam byl člověče, nějaký tygr, nebo co to tam bylo, už nevím, člověče. A tady jenom pitomý medvěd, vlk, úplně takové běžné zvířatka, jako. Víte, všichni tam fajtí, teď zjistím, že jeden má klíč, ne, nemám, protože klíč je konkrétně tam. A vidíš, tady ty vybušení jdu vidět hned. A to je jako, víte, to není vždycky. Víte, jakou fintu budu muset dělat? Vezmu ty vybušení tady a pojedu kilometr tam. Asi, no. To jak jako chceš dělat, co máš jako dělat, když tam to nemůžeš najít. Ona někde tady, že ta Alfída. Budeme všechno ignorovat a jdeme udělat jenom tu Alfídu, logicky. Za zamčenýma dveřama. Klasika, takže tu máme tři klíče. Jeden klíč patří k vybavení, druhý klíč patří k Alfídě a třetí patří do zadku Ubisoft vývojářů. Přesně tam patří, jako. A nikde jinde nepatřil, než tam. Nemůžu zabít, protože je prostě odolný, protože je to super korbíčka. Takže za chvilku mě všichni uvidí, začne vraždění, já to budu pobíhat, řvat jak retard a nějak to uděláme, no. Tak jako vždycky, no. Tak jsem popsal vlastně každý díl, no. Teda, ne každý díl, ale každou akci v téhle hře, jako. Každou situaci v téhle hře. Uvidíte, začne vraždění. Nedíl. Tak poslední tři díly by šel popsat stejně, jako. Jak jinak DC Origins. Uvidíte, začne masakr. To vlastně i všechny díly, takže možná nemám pravdu docela. To co je, jako, hele? To co je, jako? Proč se tady chybí, jako? OK. Proč by ne? Zajímavé. Nějaký tulpas. Musíme ho zabít, logicky. Všichni budou řvát, protože si řeknu, ten Jouda tam chybí. Že by se mi to podařilo tady proplížit? Asi ne. Zámeček, blbečku, najdi si klíček. Takže to je klíček k čemu? Je to k Alfídě klíček? Je to klíč k Eldorádu? Nebo k čemu? Teď se otočí, uvidí mě a poplach celé tele vězenského tábora, nebo jak bych ten objekt nazval, jako. Já doufám, že to je klíč tady k tomu. Ano je. Takže co to bude za vybavení? To první jsme nenašli, to druhé ano. A je to nějaký plášť, člověče. To už je šestá setovka, člověče, protože galogách nemám ještě. Nebo jo? To je, co je tohle, že? Hustý. Takový kožich, kámo, úplně takový kožich, jako. Úplně na ten sever, kámo. A rezistence proti útoku na blízku, setovka 5. To může být zajímavé, já jinak už několik dílů používám jenom ten brigantský set, no. Je hezký a moc brnění tady není. Mysleli by, že i když těch brnění není moc, tak všechny jsou dost hezké. Typu, že v celém Essexu je celá ta setovka, no. Že to vybavení, co bylo v té vesnici, že to patřilo k tomu. No ale lidi, jako, to nebyl ten pravý klíč, jako. Ten pravý klíč je totiž někde v pytli. Tam je klíč, takže počkejte, já si takhle dám externí pohled. Externí pohled, klíč je tam a tam. Já si myslím, že to je tady v té chalupě, my jsme tady, takže musím jít takhle po mostě, rovně, prostě rovně. V téhle chalupě. To je podle mě pravý klíč, ten ingot kašlu. Jenže jsou tu pitomci, kteří mě uvidí.
Alfida volá, takže víme 100% že tam Fídia je. Čověče, já to musím ještě dohrát, čověče. Tu leságu v tomhle díle nejlépe. Zabijeme blba. Nebude poplach, žádný poplach. Fuj, už jsem myslel, že budu zaregulovaný dveře, což jako většinou je, jako. Ne, nejsou. Zajímavé. Doufám, že jsou to klíče Fíďovi. Doufám. No. Ty tam vlezem, odemknem, vezmem jí a nazdar. Ingot si vezmu za kameru. Nevezmu si za kameru, protože ten klíč nepatřil k těmhle dveřím, protože ten klíč patřil k tomu ingotovi, který je tam. Nemě to tady vyvraždí, už nemám nervy na tyhle blby. Počkej. No, tak já se to nemůžu, že se hejbeš, blbečku. Nehraju na myši. Všichni jsou vyděšení. Ale propržil jsem to dlouho, jako. Ale akorát jsme se zdržovali, si myslím. Ale propržit by to šlo. Jak jsem říkal, patří to ingotovi. Já nechci dělat ty vedlejší věci lidi. Ale za to nemůžu, že tu jsou tři klíče, tři zamčené dveře a já nevím, jaký správný klíč je. A v obou případech jsem vzal klíč a nebyl to ten klíč, byl to klíč k něčemu jinému. Tak co mám jako dělat? Slib je slib, já ho dodržuju, ale teďka už jsem ho dodržel na začátku videa tím, že jsem nevzal to vybavení a neřešil jsem ho. A když to prostě nešlo lidi teďka, jako jak mám vidět, jaký klíč je jaký, jako jsem telepat, nakonec jsem ho tady ten blbeček, jako. Co si dáme? Tohle. Ach jo, teď mám zase nevhodný luk, na něho mám. Umři. Nechci je tady zase zabíjet. Musím je mlátit, takový blbeček úplný. Nazar. Jdeme. Rychle jdeme zachránit a jdeme pryč. Ignorujeme tady tohoto blba. Tady toho taky. A jdeme ji zachránit. Pojďme. Aha, jo, takhle. Tak to bude trochu bolet. Ignoruj mě, ignoruj mě! Musím jít tak obří dlouhou kládu. Ignorujte mě, já mám ženu, já mám zraněnou ženu, těhotnou ženu. Mám těhotnou ženu, neutoč! To je grázl, to je takový grázl. Útočí na těhotnou ženu. To co je za úchyláka? A kde ji mám donést? Nevím. Tam. No, stůj! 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 Tak nic. Tak nic. Stůj! Jdeme tam pěšky. Kuň nechce spolupracovat, protože je víc retardovaný než všichni ostatní v téhle hře. Jako. Jak všechny ostatní NPCčka. On je král retardu. Stůj! Stůj. Kopačka bude, kámo. Kopačka bude. Jedem. Pojedem 200 metrů a zase ji vyložíme. Super, no. To jsou nervy někdy v té hře. Jezerní dům, hezký název. No. Okay. Rest now. Soon you will be up and about again. Zajímavé. Co teďka? Asi bude ještě ten festival, protože tam jsme pozvali Rola, bude takový festival v tom Colchesteru. To bude asi teďka v poslední kapitole. To jako tu jsme tam čekali dva dny, až se zpamatuje, to co je jako. On má nějaký make-up ten bratr nebo co? Vypadá to hrozně. No Alfido, čekal jsem, že si větší krasavice. Elrich,
El Rich, já jsem myslel, že se to říká El Urik. A je to fakt její bratr, není to spíš syn. Aha, umřeli na mor nebo na nějakou, nějaký nesmysl. Elderman. Takže stařešina to je. To je vlastně jedno. I could not waste a life mooning. He has thought of nothing but you, Arvida. And with his wife, Isrid, returning to Francia, he sent me to find you. How it would work between me and him? To si jako chce oženit tuhle ženu, když jeho manželka pláchne do franské, západu franské říše? God, help me! I'll give him a go. How could I not? Oh, bless! You'll come with me all. At the lighting of the bonfire, we'll ride here to meet you. Ellerich, come you and sit with us. I have something to say. Ellerich, to je jméno, kámo, to je jméno. To co je tady jako, to je žluté tričko nebo co? A jo, to se hodí hraní k cyberpunku, to se v obleču místo merče, kámo. Leader cyberpunk tričko, teda to není cyberpunk tričko, no? Sultán je tam napsaný, doslova sultán jako. To je severské tričko, kámo. Sultán, nevím, co to znamená. On přišel k ní? To jsem nevěděl. Dej jí čas, Birstene. A to může být jejich syn, ne? Protože mi připadá, že ten kluk je o hodně mladší, že ona má tak 50 a on má tak 20, ten kluk. To nebude její bratr. Fakt, bratr? No já nevím, tak věkový rozdíl 20 let. Devenáct zim? Tak to je blbost, ne? Ta ženská má 45 nejmíň. To je jako fakt její bratr? To je finta, že jo? To je ve skutečnosti jejich syn? Bez tak. Aha. Ten chápek mi vadí, protože tu má jako namalované obočí. Proč jako je homosexuál, nebo co jako transexuál, supersexuál? To jsem teďka vymyslel, to se, supersexuál. Taken. To přijde Liam Neeson, nebo co? Taken. Přidej Liam Neeson a pomůže nám jako najít a pokecat s rolem, proč by ne jako, radši pokecám s rolem, dám si kafíčko, zabijem pár retardovaných sasů a pak otáhnem zpátky do západu franské říše, no. To je tam, no. Jinak rolo skutečně existoval, to už jsem říkal, narodil se buď 846 nebo 860 a umřel prý v roce 930, jo. 930, to je, jo, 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 přesně tak, no. A to no, ale kdyby to bylo 860 lidí, tak je to blbost, protože v téhle době by měl 13 let, což jasně bude bordelu a bude tam, jasně, budou tam s puberťákem, jako ty borky, jako to je blbost, jako upřímně. Ingot, který mě určitě nezajímá, počkej, nezajímá mě, udělám si to za kameru. No, takže já si myslím, že to je ta verze, že je... Počkej, kam jedu? Já jedu úplně někam do pytle, jako, proč je tady tábor, kde je zase plno goodies, jako? Proč já jedu úplně jak retard, jako, můžete mi to jako říci? No, jak jsem říkal, tak je to asi ten letopočet 846, to znamená, že teď je asi rok 873, takže má tak 27, jako. Což jako je normální, no. To je pochopitelné.
protože v bordelu, jenom o rok starší než já, no. Já jsem si počítal, že Eivor má tak 26, no. Takže starý jak já, plus minus. A Alfred, člověče, ten by, on je 849, takže to máš tak 873, 24 má. Což jako i tak docela na to vypadá, no. Jo, no. Ale stejně nechápu, jak Rolo mohl žít 800 let, proboha, to on se nedožil nikdo, 80 let. Prej, 70 let, což jako národní středověk docela jako petelice, jako úplně bombička, jako se dožít 70, 80 let, jako chápete, ne? Tedy by vás mohlo schodit za nic zubů, protože nebyly antibiotika, chápete, ne? Nebo nějaká podobná blbina vás mohla schulit. Musel načíst Colchester, protože je náročný. Takže tak. Jinak vidíte, jak to tady vypadá. Na Rola taky útočí, ne? Protože se řeknou, hej, to ten zradce. Ne, to byl jenom pitomý vtip. Tak vylez na to, blbečku! Chlema se chová ta postava jak Assassin's Creedech prvních dílech, jako. Retardovaně. Tak na kopáčku, kámo, prostě, jako. Že by si mu prokopl hlavu, jako. Jak se chlema nedokáže hýbat, jako, nebo skáče úplně někam jinam, jako. Nechápu, jako. Tak kde si, Rolo, more? More? Tady. Je. To bych asi našel i bez... No, to bych možná našel. Máš fešácké oblečení, kamaráde. Jdeš nabalovat nějaké ženy? Teď počkáme, až to nahoduje. Nevím, co bude ještě. Ale počkejte, vidíte, co jsem udělal. Safra! Cenzura, cenzura. Nejde vidět, co jsem udělal. Jde vidět všechno. Safra. Safra. Se mi to načítá. Ani nevím, co to je, nějaká skoupa, nebo co to je? Já nevím, co to je, lidi, já netuším, co to je. To co je tady, připadá, že Rol má tak 2,5 metry. Počkej na můj signál. OK. Co jsme čekali do večera? Chlastali, chillovali, kecali o nesmyslech. Unes as Estrid. Tady je. Ale my chceme radši chlastat, že jo, hoši? Že chcete chlastat? Než tady jako unášet nějakou francouzskou ženu, frankovskou, zase mobile, zase to děláš jako, to co je more, to co je jako, jdeme ji unést, kde je, nevím kde je, tam, FPSka jdu dolů po dlouhé době, čiče od 10. dílu jsem neviděl FPSka dole, až teďka. Ten patch nějak zlepšil FPSka, vlastně ten 1.4 patch nějak zlepšil FPSka, že ty FPSka nejdou tak dolů. A blbeček! FPSka dole, prostě se to zvrhlo. No no, se to jako muselo zvrhnout, protože když FPSka jsou 5 FPSek mám teďka. Tak 15. 15 FPSek. Co mám udělat? Jo, spoutat jí. No, tak nic. 15 FPSek a plno nadržených pitomců. Jak ji mám ale vzít, když všichni jsou tady jako, jak na trní? To nejde, kámo. A je to pytle, je to pytle. Tady doslova 1000 lidí jako. 1000 lidí tu je, kámo, normálně. A FPSka jdou tak do záporných hodnot jako. Teda do záporných ne, protože kdyby bylo jenom FPS, tak by to bylo jenom trhaný obraz jako. Teda jenom obrázky jako. To se mezi sebou jenom slajdujou, jako. Ne, všichni jsou vedle, všichni jsou té ženské a všichni chtějí útočit, jako.
5 EPS, jak jsem rád, jako. No tak si sedni, blbečku! To není sedátko, to je vzduch, more. Nejde to, vidím je všichni. Všichni mě vidí. 5 FPS, ten festival je tak neodlazený. To jako všechny zabili, nebo co, orloví muži? To jsou dobří zabijáci. Jdeme! Už po mě jdou. 0 FPS, musím se koukat do nebe. Nemůžu, protože mě centruje kamera. Jsem rád. To kolik je tady lidí, že ten PlayStation nestíhá? Ty, ale to jsem fakt pochválil, že... Ale fakt lidi, tak 20 dílů byly FPS v pohodě. Ale ten festival je masakr, jako. To je prostě brutál. Tohle je taky brutál, jako. To je těhotná žena. Blbečku. Že to je žena. No už je FPS v pohodě, protože tady doslova nikdo není. Bohužel se neomluvám za svůj počítač, protože tohle hraju na PlayStationu a bohužel nijak nemůžu ovlivnit to, jak to na PlayStationu jede, protože tady nenastavuji žádné grafické nastavení. Ale to byla dobrá rakovinka tady tohle, to byl dobrý cancer, jako. Počkej, kolika ta je kapitola třetí, že? No tak jdeme, ten je ze mě úplně nadržený, jako. Můžete ho někdo zabít? Ne, prostě mám ženu, mám vládkyni tohoto města a ty po mně házíš blbosti, blbečku. Ty nechápeš, že tu ženu můžeš zabít, ty To co je vlastně tady? A ne, to je mrtvola. Nemyslím, že to je ona. Musíme tady zabít tou pitomce. Poprvé hroty za... Naposledy byly hroty tak ve 20. díle, si myslím, jo. Teď jsou, protože jako chápeš, on prostě to po tobě hodí. Ano, ty máš zachránit, ty pitomče, ne jí zabít. Ty máš zachránit. Ne to po mně házet. Ne, prostě, ani nemám ochranu animaci, jako, že by mi nemusel hitnout. Tak ho co, jako? Zemři. Další retan, co bude po mně něco házet, jako. Což jako chápu, snaží trefit mě. A co, kdyby trefil nahodou jí, tak ona bude mrtvá. Ne, to je stejně jedno, protože já se obávám, že ten animák netrefí jí, stejně trefí vždycky mě, protože je super přesný. Víte, co mi baví, že ve většině hrách jsou NPCčka nepřátelé hloupí, ale jsou super přesní, kámo. Mají cheaty prostě na přesnost, jsou prostě tak nastavení, aby byli super přesní, jako. Většinou ve PSkách, jako. Vidíš, jako. Zase nadržený blbeček, to je ten stejný s nožem, jako. Teď doslova půjdeme 400 metrů, tím, že on mi bude nahánět, chvíli bude poplach, chvíle má ne, a on naběhne, takhle mě... Takhle? A tak dokola, že jo. Ne, naštěstí ne. To bylo ale, to byla dobrá rakovinka, jako. Nevím, co bylo horší, jestli to na tom festivalu, nebo teďka na tom kopci, ale rakovinka to byla luxusně, jako. Aha. Víte, jak ona se odpoutala? Tak proč vypadala, že upadla? To co je jako? Malý FPSka, retardovaný buggy, někdy je ta hra fakt hrozná, jo. Doufejme, že to už je konec té zágy, protože už mě to začíná ten Essex nervovat, jako. Jinak Lincoln neuvidíte, uvidíte až Sussex, no. Ano, ten game asi taky ne, ale ten bude za dlouho. Rolo i ostatní se tu teleportovali, protože mají super speciální artefakt ISU, který umožňuje transport prostorem. Takže jste tu všichni transportovali. Víte, co by bylo realistické, kdybyste tam přijeli a museli byste počkat, až Rolo přijede. Jako. Což by bylo jako nudný, ale bylo by to logický. Chápeš? A autenticky možná. Takhle je to prostě napitá, jako. A teďka nevidí, jak... Ach jo, nevidí, jak se hraju s mobilem. Jde všechno vidět to, co nemá, jako. To, co má, nejde vidět.
done. And all that stands between me and my home now is a foaming ribbon of surf and silt. You did well, Rollo. You and your people. Aspoň budeš mít o západ do franského krále nějaké konekce. Ona řekne, on mě zachránil, můžete mu dát nějaké území, léno? Super, super kamera, podívejte se, vidím ne rola, ale slunce. Ne, kamera je dobře nastavená, ale slunce je zrovna v úhlu, že svítí přímo do kamery. A nechci sex s tebou, zlato. Já bych radši bral tu zrsku, co vypadala chlap, co byla s tebou, jako. Konec ságy, co? A jako, jestli to je konec ságy, no uvidíme. Počkej, ještě řešíme tu už, aha, já myslím, že už je konec. Zase. A ještě mi řekni, že to je něco důležitého, ale zase zareglované dveře. Opět. A to je tahle vesnice, musíme jít tam čověčem. Většina sák má buď 3 kapitoly nebo 4. Aha. Mhm. Tak jdem, počkej, to je zase kde? Já nevím, podle mě to bude rychlejší tam dojet, protože než to načteš, to jde do Colchesteru, kde to blbě jede, čověče. Ten kůň jako, ty jsi tak retardovaný, kámo, to pobíjaš jak blbeček úplně. Já nechci jako, já nepodporuji násilí proti zvířatům, i když tady jsem zabil do 50 vlků, ale jako kůň, co tě máš jako transport a je to i takový kámoš. Tak jako ten by se neměl zabíjet. Mimochodem Red Dead Redemption 2 Sadkun, jo, tam Dekun zabít, ale je to takové, že vy, hra to nezmiňuje, ale vy prostě cítíte, že zabít koně je takové špatné, jako, prostě špatné, jako. Hra to jako neříká, jako nezabíjej koně, ale prostě vám ani nedá za žádný postih, mám pocit, ale člověk prostě tak sám od sebe si říká, to není dobré, to není správné ho zabít. No jeď, ne, budeme stát na šutru. Jo, to chci, to přesně chci, zlatíčko, jako aby si udělal. Stát na šutráku. No. Ježiši, za kamerou budu muset první, co udělám, nepojedu do Lincolnu plnit Lincolnskou ságu a budu tady jezdit po celém Essexu a sbírat ty všechny blbiny a řešit zareglované dveře, zamčené dveře, zabarikadované zdi, budu hledat vybušniny klíče a hledat cestu do dveří, co jsou zareglované. Jsem rád, se úplně těším, jako. Protože jinak bych to musel dělat na kameru lidí, ale třeba tahle sága by měla ne 3 díly, já nevím, třeba budeme mít ještě 3 díly, a měla by i 4, jako, jenom otáčka. Víte, jak to bylo v těch římských lázních v Oxfordu, jak to dopadlo. 20-minutová výplň, kde se nervuju, zabili mě, no protože řeším blbiny, které nejsou důležité pro příběh. No teďka si pokecáme s Bernsteinem. Nebirnsteinem, to zde jsem vzal tuhle vyslovnost, jako. To jsem úplně bílej zase, jako. Hlavně, že ne v tom minulém, ale před minulém jsem byl úplně neviditelný, jako. Když jsme byli ještě ve Vinlandu. Ty, jak to svítí to slunce tady. Počkej, vůbec jsem, kde je ten chlap? To se musím hledat, že? Tady. To je kde, jako, já se nacházím kde, aha, za mnou. Aha. Fuj. Tady. Vezmu šípy a jdeme. Birsten, Estrid said you'd be here. Eivor, dear heart, you who drew back the bow of Eros and reunited me with my one true love. Your thanes asked why you do not look for Estrid. Pish. Promiňte.
I said it was hopeless. Then I lay upon my couch, sobbing and wailing. A pretty show. That may not be enough. Tut-tut. The wind is soft upon our faces, and I am far from the whispering doors of Colchester. Come, let's hunt. Jdeme lovit, more. Jsem rád. Co to meleš? Co meleš, kámo? Máš nějaký problém? Proč tady mám tu pláštěnku? Že nejsme ve městě. Takže si dáme takovou ranní procházku. A lovecký pes jako parťák? OK. Your tales are worthy of the hearing. We'll not ride our boars, but eat them. A feast in Alvida's honor. Okay. A feast for your mistress? Birsten, if this ruse falls apart, King Alfred will strip you of your title. Our alliance would be worthless. Have no fear. Jo, naše spojenectví bude bezcenné, no. Jo, vlastně, ještě se k nám nepřidal, ale už by mohl, jako. These are your lands. I trust in your judgment. How is Alvida? She is a firebrand. We have rekindled our love as if we were teenagers. Even Ellerich is a welcome addition. Takže nakonec bude s tou láskou z puberty. The things I should like to teach him. This is the spot. The best boar. Bez tak to je tvůj syn, blbečku. Že měl sex během puberty a to je jejich syn, no. Protože to mi připadá jako... No, nevím, jako. Připadá mi, že je syn, protože jestli jejich věkový rozdíl 20 let, tak to je divné, aby jako bratr a sestra měli takový věkový rozdíl. 10 let se ještě dále, 20-30 let, to je takový divný, víte, jako. Hrozně divný. A jdeme zabíjet nějaké pitomce. Divočáky, sice žádnýho nevidím, tady jeden. Vůbec se netrefil, ale vůbec. Umři. Taková pomůcka, Ubisoft pomůcka, ale já mám všechno za play, já se můžu všechno vypnout, ale pak by se tu motal jak slon porcelánu, což jako nechci. Protože mám problémy i tak, jak se dostat k těm pokladům a tak, no. A on jako lovit nebude, nebo co? Ale navaděný šip. Přímo do zadečku. Tam další, jo, to je ta, já nemám šípy, to je ta schopnost, co si odemknete. Takže to budeme muset dělat ručně, no, ale divočáci se budou bránit. To jak je odolný ten divočák? Hezky kvíči. Umři. Lehni a... Au! To co je za fintaře? Já bych jako je zabíjal z dálky, ale došli šipy. Jako můžu si dát jiný luk, ale když máte prostě blbě nastavené rozhraní v té hře, že jo. Není to jak v Odyssey Origins, že si přepnu šipkama na druhý luk. Nejde to. Nevede se. Takže jít do menu trvá minutu. Přepnutí, tak minutku, no. Tak půl minuty, což je otravný. Když minule šlo namačkat šipky, bylo to celý. Teď ne, teď se to dělá složitě. Pořádně rozpárej divočaka jednýho. To jsem říkal, že zabijet koně je špatné, to je no. Byl velice dobrý, hlavně jak jsem rozpáral toho posledního divočáka. Tak už jsme tě přesvědčili, aby si se k nám přidal. Potřebujeme tě kam, prostě na dobývačku, chápeš ne? You have brought us all true happiness, Eivor. I thank you from the bottom of a heart full up with joy. Birsten, the heart hound, the sword is true love. Vždyť jo, se rozvedl s tou ženskou a teďka je s tou pravou, takže jako, protože jsme mu vlastně pomohli, ne? Come, Percy, you hapless hound. Barely a boar worried. I do not know why I keep you in my employ. Můj zaměstnanec.
přidat se Bernsteinem a Alfídou. To ještě nekončí? Já myslím, že už jsme si plácli jako. Asi ne. 500 kilo, 500 metrů. Proč já říkám 500 kilo jako 800 let? Jo, v sídle. Doufám, že není nějaký plot twist, nějaký jako zvrat. A on jde s náma jako, aha. Tak si vezmi toho koně, blbečku. Zavolej si koně. Nejde pěšky. Je šlechtic. Nebo... Staršina, nebo Enderman, nebo jak se to jmenuje. Ale nemá koně. Prostě tam doběhne. No aspoň se trochu protáhne nožičky, no. Půl kiláku ho nezabije. Takže tam musíme dojet sami. A on si trochu protáhne svoje starecké tělo. Teda, tak no. Tak co teď, kámo, tam prostě naběhnu, všichni zase mi budou chtít zabít, i když jsem kámoš z vládce města, starostou, já nevím, co znamená ten název na to E, jako, jestli to je jako nějaký vládce, šlechtic, tekn, jsem pochopil, že je šlechtic, asi v anglosaské společnosti. Jo, vidíte, Ealdormen. Kdo to znamená? Muž Ealdoru? Ealdoru? Nevím, more. Netuším. Tady nahoru, no. Ale líbí se mi jeho sídlo, no. Pán má vkus. Akorát by si tady mohl dát jako okna, protože jako zimě to musí být luxusní mráz. Mráz. Mraz. Já vím, jak se píše mraz. Ty vypadáš docela dobře jako Chandler. Tak nic, no, bohužel se dal skript. Já jsem si chtěl prohlídnout ve fotorežimu. Zase mi dal foťák. Už mi tahle saga kapánek nudí. Ta saga ve Vinlandu byla dobrá a krátká. Já jsem matka jeho dítěte a to je kdo? Ty že? Jasně, že to je syn. Protože by byl na bratra moc, jako chápete, věkový rozdíl moc obrovský. Tak co se děje? Cože? Alfredovi boží zachránili to, co je nekonečné, tahle saga. Jako mě moc tahle saga mi nebere. Takže jsme se plácli i takhle? To co je? To je kokonec saga, nebo co? Není. Mám si pokecat s Rolem. Trochu mi tahle saga nebaví jako už jako. Nevím proč, ale chci, aby skončila. To je poprvé, když chci, aby nějaká saga skončila. Nevím. Nějak mi nebere, no. Furt nějaký jako... Brikule, ne brikule, ale prostě furt nějaký jako potíže, jako. Nějaký jako, víš jak. To co je, to ani nevím, co to je za znak, jako. To co je za znak? Neznám.
poklady Británie, aha. Jasně. Jinak to je já vím, co to asi bude. Já už vím, aby se získali Excalibur, tak potřebujete 12 tablet nějakých. Tak to je asi ono. Jinak Excalibur je obručně, jak jsem ho zahledl v jednom videu, no. Chci ho, protože Excalibur je prostě Excalibur. Je to prostě extra kalibr, jako. A milou Artuš. Teda, nevím, jestli Artuš se počítá, že tady existoval. No tak kde je zase ten retard tady? Jedem. No, bagujem se o kopce. Jedem. Někdo se ptal Skyrim, ale jako já nevím, lidi. Po téhle hře, co už má 30 dílů, nevím, jestli se mi chce hrát nějaký Skyrim, jako upřímně. I kdyby byl super omodovaný, mi stačil Fallout, ten měl taky tolik. Mimochodem to už je pro mě druhá nejdelší série. Nejdelší bude vždycky Fallout, no. Cyberpunk nevím, no. Ta možná bude druhá nejdelší nebo třetí. Prý Cyberpunk má kampaň krátkou a tam budu dělat hlavně kampaň, jako. Vedlejší věci budu dělat za kamerou, logicky, jako. Protože, jako, to si myslím, že je taky dlouhý. Nakonec se ukáže, že Cyberpunk je docela krátkej a tohle je nejdelší hra. Možná pokecáme s Rolem. No jo, no. Ale už to jako bylo vyřešený, protože Estrid šla do pytle, do té západofranské říše, ale Alfredovi hoši zachránili, jako. Což je problém, protože Alfred je pořád prej záporák, jako, což jako mi vadí, jako upřímně. Což mi vadí docela dost, jako. No tam už doběhni pro boha. Měš tam ten šupák. Takže nakonec to chlapa zabili. Takže to nakonec nebyl zrádce, když ho zabili, asi ne. A už jsou tady Alfredovi guys incoming. Nedovolí nám, aby ona odjela. To asi finále. Tady té sagy. Proč jim rozšlapou hlavu, jako. A jich hlavu pošlu Alfredovi a napíšu: nazdar, Alfrede. Pořád si u toho řádu. Ne, chtěl jsem říct něco vtipného, ale nejde mi to. Ne, to je větší expert bratr. To co je za pořízka tady to, a jo, to je náš. Jsem si říkal, co to je za, já jsem si říkal, že to je Carlos V. Mola. Není naštěstí. Počkej, dáme rychlopálnou pušku. Jdeme. Úplně jsem si zvykl na tohle zbraň. Víc než Origins. No tak kde jste? To kolik jsme jich zabili? Pár prej. To celá armáda tady přišla, ne? To co dělá za finty tady tenhle ten? Do penisu budu střílet, aspoň nebude mít děti. Počkej, dám oheň. Au, au, to bolí. Teď ho podpálím, blbečka. To nečeká, ne, au. Ne. Pojď, pojď. Pojď. Teď ho umlátím vlastním řemdychem, nebo co to je. Hezky jsem ho zaškrtil, až jsem mu zlomil vaz. Takhle se to dělá v Norsku, vážení, a v Ostravě. Další blbečkové. Pojď. Do lavičky dostaneš. Do lavičky! Ne, nedělej to! Jak jsem tak uhnul. To bylo drsný. Jinak tady není klasický bullet time, jenom tenhle ten. Což mě jako docela mrzí. Protože nechápu, proč to bylo jako v Origins Odyssey a tady to jako být nemůže. Proč? Spíš dostáváme beat, Orlovi muži už téměř nejsou, jako. No pojď, jdeme. Další guys. No. To kolik jich tady ještě je?
zase dělají ty blbiny, blbečku. Nejlepší na bullet time je ten luk, jako, protože vystřelíte nejvíc šípu a taky dáte největší poškození, což je nejlepší. Nejhorší je na to ten predatorský, na ten bullet time, to je úplně nejhorší luk na to. Vystřelíte třeba v době bullet time pouze tak třeba 3 šípy, jako. Takhle vystřelíte třeba 30. A víte, co je nejlepší? Já jsem si ten bullet time nejvíc oblíbil, protože on vám dá to, že ty šípy jsou nekonečný. Že máte najednou nekonečně šípu, což je super, jako. Takže když nemáte třeba šípy zrovna a dáte ten bullet time, teda ten bullet time to není, ono se to jmenuje jinak, nějak nornir nějak, a tak prostě máte nekonečně šíp, tak prostě i když nemáte šípy, tak prostě střílíte, což je dobrý cheat. Bože, kolik jich tu ještě je, což je prostě super, hele, sleduj. Já teďka dám režim a ty šípy, těch 7 se nepočítá a mám prostě nekonečně šípu. Záleží pouze na stamině, kdybych měl nekonečnou staminu, tak jsem bullet time furt, jako, teda nekonečně dlouho. Mhm. A opravdu je tenhle boj špinavý, nebo krvavý, drsnej. Všichni jsou mrtví. Doufám, že nepřijde nějaký super sas. Tak kde jsi? Jo, tady. Tady je. Rolo dělal co? Kde je vůbec Rolo? Hej, Rolo, dělal jsi vůbec něco? Nebo jsi stal jenom u ní? Aby se nezamilovala do toho Rola. Ten Rolo má snad 2,5 metry, kámo. A fakt, co je s Rolem, že najednou taky obrovský? Jo, pokecáme, až zase přijdeš, no, ale už budeš Norman. Protože severani, co se tam usadili, tak se smyslili s tím obyvatelstvem, začali být křesťany, přijali křesťanství a pak prej po dvou generaci, po generaci, spíš po dvou, splynuli tak, že už to nebyli severani, ale byli to už prostě Francouzi a začali si říkat taky Normané. Abyste jako viděli. To bylo takové krátké historické okénko mistra Conana. A jdeme za Ranvi. Konec, no, protože on si našel novou lásku, ta franská žena prostě vypadla a jsou všichni happy, no. Počkej, král Easkvinetomb, to je zajímavý název, tohle si musím říct, celé to tady musím vyluxovat, jako, ale to vás nemusí zajímat, jako. Jdeme za naši Ranvi, kterou jsem chtěl zase nazvat jinak, ale nebudu to říkat, no, stihli jsme to sakru. A nakonec nebyla špatná, ale řeknu vám před tím braním té, tady té blbky, kterou jsem zapomněl její jméno, já jsem během vteřiny zapomněl, jak ona se jmenuje, tak to bylo docela jako fajn, jako sága, ale viděli jste, že jste ji nepotřebovali vidět, protože jediné, co bylo zajímavé, že tam je Rolo, který založí pak to normandské království, no. Mimochodem, to je důležité, protože hádejte, kdo dobyl to Anglii v roce 1066. Prý Vilém první dobyvatel je takový jakoby pravnuk toho Rola, jako prostě, jo, že jsou příbuzní, že jeho jako předek toho Viléma prvního dobyvatele byl ten Rolo, no. A víte, proč se Vilém první jmenuje dobyvatel? Protože dobyl Anglii. Víte, jak tam ten anglosaský král, oni to nějak dali nakonec dokupy, jako ti Sasové tam, a porazil pro nějakého severana, co to chtěl jako tam zase dobit, vyhubat to tam té Anglii, ona už byla jednotná, pod anglosaskou vlajkou. No toho porazil a za 2 týdny na jižní pobřeží dorazil prostě Vilém první dobyvatel, bitvy u Hastings to dobil a nazar, pak to tam všechno obsadil, no. Ale normální byli vlastně jakoby severani, co pak byli Francouzi, takže do anglické kultury pak šlo ještě francouzský prvek. Víte, jak bylo 100letá válka, tak Angličani pak si dávali nárok na francouzské území, protože, hádejte proč, protože
už byli jako tak trochu i Francouzi, protože ti normální, co byli původně Severani, pak byli Francouzi a během té stoleté války si Angličani narukovali to francouzské území, třeba tu sever, tu Normandii, kterou pak měli obsazenou, protože víte, jak už byli jako ti normální se tam různě jako míchali s Francouzama, takže už měli jako příbuzenské vztahy třeba i k francouzskému králi a tak, jako chápete. Takže pak si už jako během té 100leté války prostě narokovali. No ale to je naše prostě moje sestřenice je francouzská a tak, jako chápete, už dělali ty finty jako na ty Francouze. To je byla jenom taková odbočka, nevím jak to přesně bylo, ale mám pocit, že to nějak takhle, no. Jo, Lincoln neuvidíte, no, bohužel, mrzí mě to. Ani moc ne, jako, doufujeme, že tam fakt tom Lincolnu není něco důležitýho. Tady vlastně taky ne, jenom, že prostě tady byl ten Rollo, no. A to jsem vám mohl říct za kameru, no. Ale já jsem měl čas na točení, tak proč by ne, no. A já tady dám přímo... Jom s Viking může být Rollo? Aha, takže může být do party na lodi? Aha, to jsem neviděl. No ještě čas, on to dostane až 911, že větši. Za dlouho. Pomáhá Eivorovi. Jo, Sussex. No, takže už nám to ubývá lidičky, jako. Už nám zbývá jenom jeden, dva, tři... Počkej znova. Jeden, dva, tři, počkej, jeden, dva, tři, čtyři, pět, 6, 7, 8, pořád hodně. Jo. Takže když udělám Lincoln, tak nám zbývá 7. 6 vlastně. Když udělám Lincoln a notinkím za kameru, tak vidíte jenom 6. Já právě nevím, jestli ale oblast, co okolo Jorviku něco bude. To právě, že nevím. Protože víte, co je zajímavé, že Londýn není v žádné oblasti. No, Londýn vlastně patří do Oxfordu. Aha. Ano, to je pravda. A všechno, no. To je všechno, co... Počkej. Ano. Počkej. Potom, co to, po Gormově smrti, to Norové opustili. Aha, jasně. Jasně, proč by ne, no. To je všechno, já tady dám Lincoln a tím to ukončíme. Čiviči, proč není víc Ragnarových synů? Už byli jenom v Leicesteru a tady jak se zabil Ivara. Jo, což je docela škoda, no. Jo. Mám pocit, že tady Jorviku bude Halfdan. Nadáme Lincoln, ale to už neuvidíte, no. Proč mi to tady zasvítí ten mobil? To už jste viděli v tam nějakém minulém díle, už nevím. To je všechno, no. Takže teďka za kameru dělám Lincoln a vy uvidíte až Sussex. Počkej, jak to uděláme, počkej. Já si dokončím celý Lincoln, že jo? Jasně, já dokončím celý Lincoln a jakmile bude vybíračka na mapu, tak začnu video, jasně. Tak to uplyne hodně hodin, třeba 10. Já udělám Lincoln, pozbírám ten Lincoln, udělám Lincoln, ve sexu pozbírám všechny věci, bude nám dlouho, no. Takže tak, no. Ten pitomec je kde mimochodem? Počkej. Jinak já na začátku hry jsem jel čověče tady, což patřilo k Lincolnu, takže to tu mám celý objevěný. Takže už můžu vyplnit tady to, co jsme viděli na začátku, když jsme připlulili ve čtvrtém díle do Anglie. Jinak současnost jste viděli ve čtvrtém díle a uvidíte jenom ve čtvrtém díle, protože současnost mě nebaví. A jo, tady s tím pokecat. A to vás nemusí zajímat, no. Takže počkej, já tady vyběhnu a nazdar, no. Ten díl je asi nejdelší, což nevadí, ale pořád není hodinu a půl, no. Takže nazdar lidi, takže tady končíme. Takže uvidíme se po Lincolnu, no. A u toho Sussexu se uvidíme. Promiňte, že furt koukám tady do pravé strany, a když vím, že webka je tady, ale jsem prostě zvyklý, tak už jako. Ale jinak jako snažím s váma mluvit, takže i když koukám tady do pravé strany, teda do levé, počkej,
doleva, jakoby. Na té kameře to jakoby doleva. Tak tu mluvím jako s váma, i když jako nekoukám do kamery, ale doufujeme, že jste to pochopili. Takže vám děkuji za zhlédnutí, za odběry, komenty, lajky, komentáře, podporu a odběry. A jestli máte nějaké rady, finty, tipy, triky, tak to prosím vás směřujte do komentářové sekce pod videem. Je to pod videem, což asi všichni víte. Naprosto nazdar, lidi.